pryč. Co se stalo, prosím vás? A nic, to jsou nějaký sračky. Nic, jenom Patrik. Nic, měl Patrik. Emo. Prostě, Patrik si pově, že... Neví, to je vůbec Patrik, chápe. No to taky nemá, to je jedno. Prostě nějaký plet měl dneska breakdown, okej. Okay, včera. Včera ne, to už je týdný. Včera měl jenom Denny. O, Denny Desu? Uh-huh. Jo, no. Možná bys to měl otakovat, nemám mikrofon. To tak nedělejte, no. Jinak vás doma nepodřežu, fakt to nedělejte. Satíku, Dave nemá mikrofon at Denny Desu. Nedělej to. Satíku, varuje mě to, že s tebou bude horší experience, protože seš nedůvěryhodnej. Aha. Je to tak. Co jsi dělal, Satíku? Aha. A ty nejseš to? Trusted? Jaký smurf Italy? Nebo verified? Nebo jak se jmenuje ten status? Aha. Ne. Mně se to vysvětluje. Ježiš, tak se tam dostanem nějaký pořádný cheatery. Taky bych potřeboval nový stůl. Aby se mi zahrašil třetí monitor. A máš tam šuflík na jedlo. Tak já doufám, že když tady máme jako toho P90 Prodigyho, tak jako to vyhráme. Jako stačí našetřit na P90 a už to pojede sám. Full buy, guys. Co bude to za ranky? Na jakých rankách hrajeme teďka? Hele, já jsem silver elite. Něco mezi silver a damaga. Tak to pojede samo. Můžeme hrát proti Mikenovi. I mean, měl jsem global, a když jsem to jednu chvíli tryhardil, ale... To já taky, že jo. To už je doba starodávna. Hruza. Já mám 400 hodin na surfu. Těhám. Tím bych se vás tak pobil. Halo. Nice, on pas má MP5. Čuvo, ale tady přijde MP5. To je nejlepší zbraň? To je lepší než P9, tady teda jsme. Jako jo? Dva retardi z MP5, to budu běhat. Zahral bych som surf. A kurva, došli mi náboje. Jo, hurá, už jsem vyšetal sensku. A na co koukáš, Roberte? Nevím co na ten Flixu, jak se to jmenuje. Kde jsem doma, to je nějaký španělský film, ale... Jo. O nějakým typečkovi, co ztratí job. Halo, bavíme se o hře, halo. Ježiši, bavíme se o hře, ano. Už prosím, dryha. No, přesně tak. Proto to můžeš přes taky se ohopnechat a snažit se trochu. Na drž piču, kde se. Tohle mě fakt triggeruje, jako budu natriggerovaný. Ježiši, oni ještě tomu ani nejdou Bčko, jo, Ačko. Tři mid. Já už to rushu. What? Mě to laglo. Mám minus 50. Venta. Zajeb má 50. Či? No, jak jsme nějak rozstříleli. Nebo vy jste rozstříleli, já jsem koukal. Jo, já bufferujem dva streamy na 1080, proč mám hodně na to. Jdem na to. Ty. 6500 kg na statereku, to je ono. Ty jo. Kolik jsi to... Jo. Kolik jsi tam měl, zvolil, že jsi to kupoval? Spálně 0 nebo jsi nějaký už? Ty jo. A jo. Oh my fucking god. Ano, vlastně kde hrál, jsem hrál do matchmaking. Bečko rou, nic mid, běžím. Matak? Nice. Tohle to máš je za 8 giga? Auto jeden. A ještě jeden tam, je. Tady je P90 taky. Jo, to je těžký, že oni chtějí umírat na bečko. Uděláš nic?
Nepoťaháš. Prostě nemám sbírat ty killy, který nemám. Satík už má 7 kilo, jich pofarmil. Tak ano, mně se nedaří prostě. Pohodě. To je pána děň, to byl dobrý granát. Tak šery půjdou asi. Už to smoukou. Nic nic. Aha, jednička, OK. Kde? Váš? No Ačko. A druhý dostal dost velký hit. Okay. Máme jak Ačka. Ještě jeden je nahoře, se nedá. Paláce, no. Yeah. Dva jsou tam u schodu. Poslední jde tam. What the fuck? Jde 70. Insane sniper moment? Oh, okay. Umarý, no. A to bad group. Jo, dobrý, nice. Robert, to dropni mi. Co chceš? M-ku. Ježiši. Jo, lid man. A jak jsem tu druhou? Nemám tu druhou, prostě. Měli nakoukané, jo? Tohle kolo? Měli no. Jo, malý kalaše. Jako dal mi dobrou jedničku, no, šulinu. Zapatý kokotko. Zapat, fuj. Zase bude určitě Bčko, ty veš. Nic, nic, nic. Jo, apartmány. Jo, jsou tam, jsou tam. Jeden je za 90. Jsou tam dva. Někdo v apartmánoch, I guess. Možná rotuju A. To by nebylo úplně zábava. Jeden je na midu, dva jsou na midu. Jeden ještě na midu. Kde mi to být? OK. Ještě jeden mid. Pořádku. A je pala, Ačko, Ačko, Ačko. Jeden nebo dva? Dva. Mahity. Poslední mahity. Ninja. Ty pičo, jsem se přebíjel, ty černá hůl. Kde? Příště zahlaš. Příště zahlaš DM, místo toho, kde budeš nadávat. Hodím ti dvakrát Ačko, já ti neznám tady ty nějaký tolky, co tady říká se. Ale tak můžeš říct, že běží nám... No však jsem řekl, řekl jsem dva Ačko. Můžeš říct, že třeba běží nám na spawn, nebo se takhle mě to dojde, když Ačka je více. Ale oni nespěšou na spawn. Nevím, co to je. Ty vole, no. Vypo... Posedla. Fuck. Apartmán jeden, někdo není na Bčku. Já jdu na B. Dva mít. What the fuck? Čím to laguje? Aha. Tak jenom prostě P90, let's go. Ty vole. Beru vypomit. Nebo máme? Máme na nákup, jo, máme. Máme. Já nevím, jo, ok. Jo. Prosím, rozbijte šachtičku. Maxi, rozbij mi šachtičku, jo. To mě. No ty vole, ale to nemám nacvičený. Na midu. Oh shit, dostal jsem hity B, hađu molotov. Nejdy B. Jeden je mi teďka? Tři jsou na midu. Má zbraň, kámo. Dva tam jsou. Jeden byl dole, Robert, jo? Možná ještě vlevo bude, tam dole. Takže pacha. Jo, tak bude house, no. Čo kurva house, kam? Nevím. Tam kam koukám, ne? Je u nich u spawnu, jo. To je spawn, okay. Tam kde je ta telka?
Vole, setík se rozjel. Vypni ty. Vypni ty čty, setíku. Já jsem si říkal, že není nějak fakt ta věrnost, jako tam nižší. Zapatý kokotku. To máš za hovno, Lukáš, what the fuck. Hele, já se tady učím na Valora. Můj profesionální hru. A na midu. Pro. Hej, on mi dal zase jedničku, ten tuchu, co vole. Já bude to Ačko. Je to Ačko. Palác, jeden. Jo. Chtěl jak lumpa to postřílím. Uvoj, to bylo docela děsný, dej to. Na midu nic, jo? Tak já běžím B. Jo. Jo, tak já jdem a jo. Jeden je pořád paláci. B down. Ještě na blízko už je. Fuck. Už je, už tam je. Maxi bacha na blízko. Fuck. Minus 26 B, side. Já mám 5 HPček, jo, takže... Kuchyň je kalaš. Má 50, jde. Posuní má 50. Bench. Kde je? Okej. Okay. Co si budem, no? Brkovice na dálku není úplně nejlepší. S malou USPčkou. No jako jo. Jdu pěkně zkusit peklo s tím vypem. Mám dobrý spawn na to. Let's go. No já s tím SMGčkem jako nevím. Čuva. Ještě jeden. Ještě jeden? Okay. Jo. Apart má nikto. Peklo? Nahoře, jo. Já peklo, palác. Já jsem si říkal. Sorry. Sorry, mě. Mě se doplete. Je práce čistý. Holy shit, ok, je na spavnu. U chodu tomu. Do paláce. Jo, kem, jdu. Kempuje tam, no. Vypušujeme mu na vipo, alebo ne? Jde buď B, nebo... Mid. Jo. Dobrá, čekaj. <What? laughs> To jsem možná měl zapíchnout nožem, že? Chvíli. No, ten... Nám byl fakt blízko, jako bych udělal pohled. Ok. OK. Vy nejdem to peklo, bumpasy. OK, no. Lol. Aha, taky tam v řešení koukám na tom. Na sedauře. B nebo A? Jdu na party. Já to na Bčko. Jdem short. Yeah. Jsou tam, oni. A, ty vole, on už jde dozadu, ve okně. Jo, to byl on. Aha. Kde? Ten týpek jeden má pade. Půjdu asi Bčko teďka, každou chvíli nejspíš. Jako. A obrá kryt je dobrý, tak kryt je to v pohodě. Možná naše podchodem, no jak Tak asi tvoje Ačko, to už vyšli Bčko nejspíš.
Jo, slyším, zupání na midu. Mid, jo. Las okno. Ty pičo. Má AWPčko okno. Jdem zase vynajdovat to peklo, mám pasy. Jo. Flashněte mi to, ten bršek. Jeden tam nejspíše. Clear. Palác clear. Já myslím, že teď to bude u mě, jeden. Asi nejspíš na vrchu si myslím. Pušu palác. Jo. Jeden je pod kryl. Se na mě koukej na ty vrchy. Je nahitované, ale... Je tam jeden, už denáčko, má 30 HPček, dva. Jo, budeš ho tam mít, ale mi to. Mám bombu. Bacha, nevím, kde je poslední. Roberte, tam nemusíš běžet, tam je to čistý. No a co? Náčku je. Můžu tady držet to, no, za stěnu. Náčku, konektor. Going under long, no. Nějaká pohovka, jo. Tak kde je kurva? Kde je pohovka, Satiku? Navrhu ještě znovu zase nejednout peklo. Aha, je mín jako. Třeba to jde jednou. Není jediný důvod to nedělat, Roberte, hoď tam ten night. Já, však jo. Jsem po pice. Tak jo. Zase Rašo, co to nejhardí. Fuck, stepy a party. Ach. Nejsem si jistý, jestli tam je bomba nebo ne, tyjo. Nebylo, ne? Tak neviděl jsem na mapě, že by... Asi ne, no. Down. Pod oknem. Pod oknem. Jo. Ještě jeden aparty. Mid je čistý zatím. AWP aparty. Minus 20 je čistý. Aha. AWP Ačko. Tak tam běž a dubečko. Poslední lap. Okay. Tak si to asi nejdeme. Teď mám vipo, no nechci nejdovat. Běžím na mid. S tím vipem. Okej. Okej. Takže tam jde možná je. Flash. Hele, půjdu Ačko. Jo, ještě tam je. Peklo, palác. Palác. Bomba je tady. Okay. Aha. Musím měl z ní zabít přezeď. Smoku, palác. Jo. Oh. Kouk na midu. Co má za zbraň? AKčko. Na midu je, jo. Prošel bentou.
Zase na midě. Tak on nešel ventou, on tam nějak vyskočil. Tam se dá vyskočit do okna. Jo, aha. Tady dropuju ten APBčku. Tak to je cool, já jsem si říkal, že jsem tu ventu neslyšel rozbít, ale říkal jsem si, že jsem jenom hluchej. Možná. Tak hluk jaký vyhraje. Nebo relaxem. Na midu? Ještě? Tam jolo. OK. Nejdu. Ještě tam je jeden vlevo, jo? AVPčko na midu, takže tam budou dva. Jeden bude víc vlevo. Ještě jeden, ještě je tam jeden. Na midu, na top midu. Roberte, rašni ho. Co dělám, vole? Já. Jdu rašu. Tyjo, tam jsou tři, jak šeli. Ty nejvíc vlevo. Poslední, Roberte! Já jsem mrtvej! Max. Kámo! Tak já nevěděl, že jsi mrtvej, já jsem celou dobu. Jseš modrej. No, takže mrtvej. Někdo drop? Mr. Lumpas, can you drop me please? Cože chceš? Or whatever, něco. Jasný. OK, dík. Hele, špatný okay. Informace byly tady, no, co si ty budem říkat. OK, ne, mě to nevadí. Já si tam hrvete. To je v pohodě. Já se nezlobím, jsem cool. Hele, to je nejistu, ty máte zbraň, co si budem. Jeden palác, viděl jsem hrvete. Jdem na něj, pojď, jo, tak jo. On to... On to jako rašel zpátky od Estera. Preskočil. Well, bomba nejspavnu. Posledně nejspavnu. S bombou teďka, jde si první. Tak kam? Já bych řekl, že půjde na Ačko. Jakože sem. Okay. Ale dnes jsme vydávka. Co se děje? Koupi po. Tady máš ávku. Ale hážu na nás něco. To skoro vypadá jako rašáčka, ty. Skoro to tak vypadá, no. Sorry. Pouzej, moje gra. Já vím, sorry. Vypo v peklu, ne? To flashujem site. Jo. Jeden peklo, jeden Tetris. Close. Jemka byla na schodoch. Ty vole.
Tři. Dva jsou tam. Punk. Ty vole, já přehodím na flash zrovna, než vylezu. Poser. Satíkovi přišli s novým stolom a cheaty. Já bych som něco rašel. Raš by. Jo, rašte mi něco. Raš to tam tři, dobře. Tak běžím a nikdo se nezastavil. A tu porážku všichni. Mňam. Prtina. Nevím kde. Vzadu. Pojď. Já jsem zahodil gun. Kurva. Kuchyň. Short. Dva jsou u midu. Já jsem zabil tři. Ani nevím. Ani nevím, že jsem zabil tři. Já jsem myslel, že jsem zabil jenom dva. Tři hlavy, okej. Okej. Nice. Se vyplentuj pořádně. To je hrdina. Pořádku. No limit je špatný. Ne, hrát byl dobrý. Víš, tady jako jediný, kdo dával nějaký bomby je Satík. Kamu, co se děje? Kde jsou? Tak pojďte, pojďte, ej. Tady ej, clear. Bomby šta, pojď, ej. A já mám možná minus bot za to, že jsem zabil lumpa. Je true. A z toho směru. Aha, za mnou najednou byl, takže zvládce všel. Jeden site je takový for. To je škoda, že tam byl ten smoke a já jsem vůbec neviděl, kde je ta díra. I mean, to byla jako, to byla ta intention, aby tam... Ale jako nemyslel, že jsem musel takhle nabejčit. Anyway, nějaký plán? Tak se něco rašnem. Až na mid bych rašnul. Tak jo. Takže... Mid dolů na Ačko. Takže meme 9, ok. Je v okně. Je dostalo do mě? Ještě vlevo. Konektor. Tady? Eden je tam ještě? Ejl, je nahitovaný, jo? Matak do shortu. Aha, jeden konektor mám. To bylo short? Down. Aha. Mají tam bombu. Tady bomba? Je tam týpek v tom... pod zemí, no. Já můžu vyskočit, prosím. Pod zemí, takže... Ne, pod zemí, ne, tady v tom spojí, ale to... Dva, tři jsou. Co? Jo, konektor close left. Kolik jsem jim nahitoval? Nevadí. 3, 4. OK, ještě jedno echo. Aha. Jo. Možná no, scoutku. Pozor, revivím toho typka s tím AWPčkom jako nič. Wow, internet hra. Ještě jeden tam je. Zobral AWPčko. Ještě nemůžeš pusnout? Nice.
OK, to je ten týpek, co se bral AWP. Short, short. Já jsem docela teď jako nahranej, OK, tam je to clear. Je close, je close, lumpasy. Já vím, já viděl, že tamhle, ale já si... To je tak low? Je strašně low! Kurva, ty granáty mě sveru. Co vole? Short. Sebe! Mě. Do tebou, lumpasy. Je tady jakože, vlevo! A když mi to vypl lumpasy? Jo. No. Já. Já ti hodím AKčko, jestli chceš. Jí. Chceš? A to vypl, tady, nice. Běžím pěknou tam, mám spawn. Hromadím granát. Třeba zrovna nejsem si před... Já s těma HPčka tam nemůžu, že? Proskoč mi a já piknu mid. Nevidím nikoho. Jo, nice. Flashem ten. Ty byl mi další náboje. Má 20. Ještě jeden v okně. Kamu, já to nechápu, jak se tam skáče. Ach jo, prostě on vyčupí do vypadu, naběhne do vypadu, to je taky no-brainer. Kurva. Jo. Chceš koupit? Abych dal eko, no. No, tak jo, jen. V pohodě. Mini holo. Rašnem to. Oh no. Takový granátky miluju. Za benchy? Má 40. Ještě tam jsou, už dává další, tam u tebe. To je krásný, ne, když míříš někam, on prostě fajn do píče. Tohle ten měl taky minimum. Ten měl no, ten měl, a bot nevím. A já si koupím. A 50. Já jsem simple man. Jseš simple man, jo. Je to simple nic. Jo, já už jsem nebyl to ani smoky na tom. No. Tak já jdu vykouknout. Tady jde dole. Jungle minus 52. Vpravo jungle. Vím. Já mám jungle, pojďte. Aha, nice. Pojďte to vyhrát. Pojďte to vyhrát, přesně tak. Maxina, svačina. Nice. Drop kalaš. No. Robert, na. Nice. Konečně k něčemu, jsem určen. Ty vole. Info? Do konektora. Smoky konektor, či? Ok, yeah. Nevermind. Jedeme napravo, jo. Takže možná bude vzadu.
Jako všichni se blíže k háčku. 20! Deagle 34, hodně dobrý, hodně dobrý. Tak pojď Robert, to dráš. No! Nepřibíjí hnedka. Kde je začupo? To bylo suppressing fire. Robert, nikdy nepřebíjej, přebíjej takhle rychle. To je dnes ještě víc jak dvě třetiny zásobní. Oni u tohle zbraně vypatřuješ jeden zásobník na jeden kill. Já hodně. Já hodně vyjebat na midě zase. Tak jo, nosím ještě hodně na boom. Ukaž Maxi. Dej mu jedničku. 3, 2, 1, teď. Není tam. Se líbí, jak vždycky hodí smoke a pak hned ta hodí fire a pak hodí smoke, aby se to uhasili. Je tam jedna. Fuck me, já spadnu. Oh. Jungle, jeden. Bože, tam jednu pasy. Dva jungle. Oh. A tam chillu. Já doufám, že půjdu k tobě. Se nečepej tu. Jeden v hodě za šartu. Ještě jeden za šortu. Ještě je tam jeden na Ačku. Tam jsou 3. No. Dal mi zase jedničku. Já vím, že... Dobrý bed, Lukáši. Jo, tak to. Dobrá hluba. 10 z 10 seralů souhlasí. Takže kupujeme. No nic je čas na brokovnice něco vyrašovat, ne? To je Ačko. Okay. Jo, vyšte Ačko dole a půjdu nahoru. I mean, myslím si, že to je good plan. Není, ale to je jedno. Ty vole. Aha. Roberte! Co? Dobrý rush, Lukáš. Hele. Co? Jebo. Je tam vzadu. Up! Nice. To je ten sniper. Ale skoro funkční plán, když si to vezmeš. Dva se nemřeli. Jo. Jdem. Stačí, když někdo trefí dobrou headku, no. Hoď ten smoke, prosím, že do toho molotova, jo? Nice nade. Don't stop. Aaaa. Prase to na porážku. Vůbec nic nevidím. Robert scrollil. Nice. Sight, jeden. Je to naplantovaný, bych na to viděl. Jo, ne. Ve smoku, ve smoku. On to udělal. Já nevím, kde to je. Dobrý hovado. I mean, jako... Přesně jsem čekal, že se to stane. No, máte nějaký plán? Rozkvíštěme mate a zkusím se mu vytvořit. Tak jo. Plán je teďka někoho zabít, no. True. Tak já robím hopskok. Hop. To je špatný plán. S tvým komplem. S tvým komplem. Okay. Dobrý, no, to zhodili. To je tím stolem. To je tím 5G. Je tam ještě bylo 50 HPček. Nahoře, v konektoru. A už odešel.
Jeden ještě vzadu na Ačku, myslím. Jdu pro bombu. Jo, vzadu na Ačku, u spavnu. Nevím, jak se to dělá. Zkusíš skočit tam. Proberte to s nima hore. Jo, zatím ještě hrajem. Teď já si po něm skočit kam. Já si můžu po nějakou rozjebanou hlavu. Je tam. Dobře, spadla tvoje mrtvela, no. Robote, dupej, běž ke mně, on vyleze. Tak, A teď baburač. Asi bych se jednul. Stačí zabít tři. Já jsem ho slyšel někde. Ty vole, ne, já nechci game tipy. Kurva. 21 sekund, fuck. Já jsem ho slyšel, fuck. Setinku, abych stihnul vytáhnout větbu. Bylo to setinku a zabil bych. No, máme na full buy? Jaký plán? Mám. Jestli rád. Třeba trošku přituhovat to. Takže. Takže. Amazing. Oni vždycky nahážou tak milion těch shooterů, tak granát. Wow. Jiná drap po drátě. Čo, Lukáši? Roberte, pojď mít. Short. Skočil zpátky? Já smoknem ten konektor. Je tam no, levo. OK, tak pojď ten čort. Počkej, Roberte. Tam na side. Pojď tam. Skrč se. Je tam v tom okně. Kurva. Nebudu lhát. To bolelo. Ještě tam je jeden, jo? Vzadu. Já vím. Sorry, lumpasy. Jsem to posral. Ještě tam vzadu je jeden, jakoby. No, tam. Nejvíc. Já to doplendol na to, na B. Oh shit. Oh shit, oh, Bčko rychle, to je naše šance. Oh. Nestíhám je. Ty pičo. Já. Co no, chceš? Aha. No, tak já vidím Maxovi, Maxina. No, crazy. Crazy. Aha, oni se nejde mít, no, tak jo. Bé, jo. Přes ten smok. Já mám bombu na ne, ale nikdo není. Jo. To je ale píkl tato situace. Jo. Jo. Hop, tak jo. Jo. Ty vole, jsem se lehka, jsem spadnul. Nevím. Ještě tak jdeme to Bčko, actually. Oni teďka se budou myslet, že pomáčko. A, no je za tou stěnou, vole, šulin. OK, tak to je špatný, jo. 2B. Aha. Tady ten máme bombu, aha. Já to flashněm. Ty vole. Ahahaha. Já nemám HPčka. No, ale máme money. No, já mám na někomu. Roberte. Roberte, hoď mi AKčko. Ať máš na vás. Já kopem.
Tady máte AKčko a... Dobrý. No, to, to musím nějak vybrainovat. Takže hráš A. I mean... Já dělám si srandu sem. Vybaitujem něco? Nějaký nejde? Hodnot? Máš bombu, jo? By the way, já vím. Hi. No. Jdu late palác? Vyšel. Je to mid? Minus 80 mid. Yes. OK. Jungle. Pojďte short, smoknu takhle. Pojď short, je ten short. Boknu. Choď plant, Lukáš. Ok, no. Bacha, jde na mečku. Jeden side. Tyve, tam jsou, už tam jsou dva. Ještě tam je vlevo jeden. Robert, ty šok, víš. To, o! Neprbíjaj, neprbíjaj. To si jdeš, to si jdeš. Pompu, pompu, rychlo, rychlo. No, měl jsem ho zkusit zabít. Ty vole, proč přebíjíš po každém kolu? Král kláče, vidíš to? Přikážete. Proč? Proč ty vole, proč? Ty týpci vůbec nevěděli. No, dostal jsem na bizo na skin, to je nice. To je prostě tohle. Já se jdu odskočit, já nemůžu. No já už další nejdu. Hele, řekli jste jednu, tak jsem dal jednu. A já potřebuji stáhnout tu hru. Potřebuji stáhnout tu hru. Roberte, víš, jako to funguje, Roberte, ještě jednu. To je poslední. Ty vole. A chci ty slzy. Ježiši. True. Víš co, já jsem si hodně dlouhou dobu nezahrál nejlepšího pro asset, jak si dáme. A je to limit? To je true jediná OG mapa. No, to není, to rozruš. Kávačka.